Anglické vojsko dostávalo žolt ve zlatě. Jednou měsíčně bylo v prostorách banky Huddleston a Bradford naloženo do okovaných pokladnic 25 000 liber ve zlatě a důvěryhodná ozbrojená stráž je odvezla na nádraží. Konvoj neměl pevně stanovenou trasu ani přesný časový rozvrh. Na nádraží bylo zlato přeloženo do nákladního vagonu folkestoneského vlaku, ten ho dopravil na pobřeží a odtud cestovalo přes moře na Krym. Pokladnice byly přemístěny do dvou speciálně upravených trezorů ze 3/4 palcové temperované ocele. Každý trezor vážil 550 liber a byl opatřen dvěma zámky, k nímž bylo třeba dvou klíčů. Kvůli bezpečnosti měli všechny čtyři klíče opatrování různé osoby. Dva byly svěřeny přednostovi stanice, který je zamykal ve své kanceláři. Třetí měl držení pan Edgar Trent, prezident banky Huddleston a Bradford, a poslední, čtvrtý klíč byl předán řediteli banky panu Henrymu Fowlerovi. Takové množství zlata vzbuzovalo přirozeně zájem anglických kriminálních živlů, ale do roku 1855 byla loupež v jedoucím vlaku něčím zcela neznámým. Máte? Ani náhodou. Nemám dočista nic. Asi se to nepodaří. Asi ne. Říkal jsem vám to. A co v noci? V noci? Seděl jsem tam 3 noci po sobě. Celou dobu je na schodech hlídač. Jak se daří? Díky, ujde to. Vybavuje se s policajtem, který má obchůzku? Přitom se ale nehne z místa. A potom ve 2 hodiny v noci si otevře láhev piva. Přesně v 2:30 se konečně zvedne a jde si ulevit. Tak jsem si to stopnul. Měřil jsem, jak dlouho mu trvá, než se vrátí. Pokaždé to bylo stejné. 3 noci po sobě. Ten chlap je přesný jako hodinky. To prostě nejde. Pokud si dobře pamatuju, tak jste vždycky tvrdil, že jste ze všech nejrychlejší. Teď mi to můžete dokázat. Cože? 75 vteřin na 2 klíče? To je zhola nemožné. Co kdyby se tam dostal někdo střechou a otevřel to zevnitř? To by musel být sakra profík. Takový tady není. Nejlepší by byl čistý Willy. A kde je? Ve vězení. Potud se nedostane. Zavřeno. Dveře? Schody? Teď? Kolik? 80. Huj, lepší než minule. O 2 vteřiny. Na 75 jste se ještě nedostal. Je to lepší. Ale nestačí to. Odpočíňte si.
Kam jdete? Vždyť jste unavený. Ale nejsem. Teď. Schody. Dveře. Otevřeno. Vy a nejrychlejší kasas. Mlčte. Čas. 31. Zavřeno. Dveře. Schody. Čas. 74. Opravdu? Už je to tak. Já věděl, že to zvládnu.